Dobrý den, kluci a holky. Dneska nás v českém jazyce čeká čtení slov, které už známe, a potom se taky seznámíme s novým písmenkem. A úplně na konec hodiny si vyzkoušíme v písance psát nový tvar. Čti slova nahlas. Pokud ti některé slovo nešlo dobře přečíst, můžeš si video posunout zpátky a zkusit to ještě jednou. A teď se pohodlně posaď a poslechni si pohádku o kočičí škole. Víte, děti, že kočky chodí také do školy? Inu, lidé mají svou lidskou školu a kočky zase svou kočičí. Zatímco děti se učí pilně číst, kočky se učí pozorovat myší díry. Zatímco děti se učí pěkně psát, kočky se učí pěkně škrábat. A zatímco děti se učí cvičit, kočky se učí šplhat po stromech. Jednou předstoupila kočičí učitelka před koťata a řekla: svět se neustále vyvíjí, už nám nestačí jen lézt po stromech a chytat myši. Navíc je myší stále míň a míň, a když nějakou chytíme, lidé nám za to jen málo kdy něco dají. Měli bychom jít s dobou, být vzdělané, a to především znamená naučit se číst. Dnes začneme od prvního písmene kočičí abecedy, tedy od písmene K, jako klobásy. Ale paní učitelko, já jsem se nedávno díval do čítanky naší Klárky a řekl bych, že klobása připomíná spíše velmi tlusté písmenko I, vykřikl kocourek Krásnoočko. Neskákej mi do řeči, Krásnoočko, to je neslušné. Když chceš něco říct, musíš se přihlásit. Já jsem neřekla, že K vypadá jako klobása, ale jako klobásy. A sice jako klobásy tři. Jedna veliká pro tatínka a dvě menší. Jedna pro maminku a druhá pro tebe. Kdo z nás by dokázal z těch tří klobásek vytvořit písmeno K? Já, hlásí se koťata a vykřikují jedno přes druhé. Tak pojď třeba ty, Micinko, ukázala paní učitelka na Micku Mňoukalovou.
a Micinka se dala do práce. Nakonec poskládala ty tři klobásky takhle. To je špatně, volala koťata. Takhle to nevypadá. Pojď to opravit, Mourku, vyzvala paní učitelka Kocourka z první lavice. Mourek vzal tři klobásky a začal je skládat. Nejdřív položil tu nejdelší. Jenomže co se nestalo, než byste řekli myš, Mourek jednu z těch kratších klobásek snědl. Nedivte se, vždyť tak krásně vonilo. Pak vzal rychle poslední klobásku a přidal ji k té dlouhé. Myslel si, že nikdo nic nepozná. Asi takhle. A medově se usmál. Ale zase to nebylo to správné písmenko. Ty kocoure nezbedný, zlobila se paní učitelka. Právě si nám snědl učební pomůcku. Jak teď složíme naše písmenko? Můrček se rozbrečel. Mindě bylo kocourka líto a tak rychle přispěchala se svým nápadem. Místo třetí klobásky použijeme klacíček, třeba tenhle. A než byste napočítali do pěti, vzala zbylé dvě klobásky a trochu je přeskládala. Asi takhle. Pak přidala ještě klacík a písmenko bylo na světě. Vezmi si tabulku a fix a napiš krásné velké K. Ve čtení jedna si nalistuj stránku, kde je písmenko K. Můžeš si nahoře vybarvit kočky i písmenko a potom si uprostřed stránky prohlédni obě dvě řady obrázků, všechny obrázky zkus pojmenovat a pokud tam najdeš nějaký, který nezačíná hláskou K, tak ho škrtni. Teď si připrav žlutou pastelku a ve všech slovech, které jsou skoro dole na stránce, označ žlutě písmenko K. Pokud si troufáš, můžeš přečíst i slova v zeleném rámečku, protože tam už všechna písmenka známe. Poslední úkol, ten bude psací a na krásu. Krasopisně teď natrénuj písmeno K. Nejdřív udělej rovnou čáru z vrchu dolů a potom připoj rovné ručičky. Teď popros rodiče, aby ti na papír nebo na tabulku předkreslili takový tvar. A ty potom můžeš pokračovat až do konce řádku. Zkus pořádně stejný tvar natrénovat, protože ten nás dneska čeká v písance. A teď si připravíme ruce. Obě ruce pořádně uvolní. Teď s nimi zaklepej, vyklepej prstíky. Zkus zamávat a říkej se mnou. Ťuká, ťuká deštík, na široký deštník. Ťuká, ťuká prstíkem, kdo je pod tím deštníkem? To jsem já, panenka, točí se mi sukénka. Běžím, běžím k sluníčku, osušit si sukníčku. Tak ještě jednou vyklepeme prstíky, krásně se posadíme a říkáme, jak se máme posadit. Pozor, žáci, prvňáci, co teď máme na práci? Sešit
mírně nakloníme, my teď nenakláníme sešit, ale papír, a rovně se posadíme. A co hlavu, kam ji dáš? Hlavu pěkně narovnáš. Levá, pravá, s rukou střížka, schová se tam pampeliška. Nohy opři do podlahy, ať máš krásné rovné tahy. A s lehkostí motýlí, důlky budou za chvíli. A teď si připrav písanku a otočíme až na stranu 3. Písanku si nachystej číslem 3 k sobě. Pěkně nakloň pravým rohem nahoru. A už můžeš stejný tvar, jako jsme před chvilkou psali na papír, vyzkoušet i k písance. První řádeček, ten bude jenom obtahovací. A na druhém už kousíček řádku vyzkoušíš i sám. Nezapomeň na krásné držení tušky. 3 prstíky drží, 2 jenom odpírají. Tuška by měla mířit k rameni. A netlačíme, jako bychom chtěli písanku jenom pošimrat. A spěchat nemusíte, není to žádný závod. Tak ať se vám to psaní pěkně podaří. Teď si uděláme přestávku. Běž se napít, skoč si na záchod, můžeš se klidně protáhnout, párkrát si poskočit a po přestávce bude matematika. Připrav si prstové kalkulačky a ukazuj čísla. 2, 4, 0, 5, 1, 2, 0, 4, 3, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teď se na chvíli postav za židličku. Teď se postav vpravo od židla. Postav se před židli. Postav se vedle židle. Zvedni pravou nohu. Můžeš položit. Teď zvedni levou ruku. Můžeš dát dolů. Teď se podívej doleva. Podívej se nahoru. Podívej se doprava. A pokud se ti dařilo, tak si můžeš zatleskat. Připrav si živé počítání na straně 18. Tady nás dnes čeká úkol se sovičkou na spodní straně stránky. Na začátku řádku je vždy napsáno, kolik koleček má být na řádku celkem. Takže původně tu byly 2 červená kolečka. Teď už vím, že mám 1 kolečko domalovat, aby byly dohromady 3. Zkusíme vymyslet i příklad, který k tomu patří. Takže byly 2 kolečka.
plus jedno kolečko jsme přidali. Rovná se 3. Podobný úkol je na dalším řádku. 3 mají být dohromady. Je tu jenom jedno zelené. Takže si 2 kolečka domaluju a napíšu příklad. 1 plus 2 se rovná 3. Pozor, na dalším řádku je změna. Mají tu být dohromady 4 kolečka. Jsou tu jenom 3 žlutá. Takže jedno domaluju, ověřím si, že jsou opravdu 4. A už píšu příklad. 3 plus 1 jsme přidali se rovná 4. A poslední řádek už zkusíte sami.